Dobrý den, další naše online hodiny fyziky, opět tady ve společnosti těch dvou významných fyziků. Dnes to bude na téma Archimedův zákon. Tak, celou tady tu kapitolu začneme slovem Eureka, které údajně pronesl Archimedes v lázních, když přišel na vysvětlení, které dnes my známe pod pojmem Archimedův zákon. Tak začneme takovýmto jednoduchým motivačním příkladem. Syrakuský král Hieron II. Si nechal od zlatníka zhotovit korunu a teď chtěl si být jistý, že ho zlatník neošidil. To znamená, že veškeré zlato, které mu dal, použil na výrobu koruny, že tam nepoužil nějaký jiný kov, a zlato si nenechal. No a požádal Archimeda, jestli by mu nemohl zjistit, jestli tedy ho ten zlatník neošidil. Archimedes samozřejmě se zamyslel. A my tu odpověď jeho se dozvíme na konci té dnešní hodiny. Tak pojďte popřemýšlet. Pokud ve vodě plavete, určitě máte tu zkušenost, že vás voda nadlehčuje. Stejně tak, pokud něco zvedáte ve vodě, třeba se vzájemně nosíte, tak ve vodě se unesete, ale v okamžiku, kdybyste se měli nést nad vodou, už ta situace bude těžší. Takže určitě z této své vlastní zkušenosti můžeme říct, že pokud budeme mít jakékoliv těleso ponořené do kapaliny, tak bude nadlehčováno, ať jsme to tedy my nebo ten kámen, nějakou silou a my tu sílu budeme nazývat vztlaková síla. No a samozřejmě nás určitě bude zajímat, na čem všem tady ta vztlaková síla závisí. Tak zkusíme zase pár pokusů. Tak máme zde dva míče a máme nádobu s vodou a my teď ty míče budeme se snažit ponořit do té vody. Tak pokud si vezmeme ten tenisový míček a ponoříme ho do vody, tak asi ta situace bude taková, že se nám to docela dobře povede. Pokud ale budeme mít ponořit ten nafukovací míč, tak asi se nám to ani nepovede, možná skončíme někde v této situaci a dál už se nedostaneme. Tak, protože bude tady zřejmě působit nějaká síla proti tomu našemu snažení a my tu sílu jsme si nazvali jakási vztlaková síla, a vidíme tedy, že čím bude větší objem, tak asi tím ta vztlaková síla bude větší. Zkusíme další případ. Zkoušeli jste někdy plavat v moři? Tak moře se liší od bazénu v tom, že je zde slaná voda. Ta slaná voda má vyšší hustotu. A možná vám už někdo někdy řekl, jeď k moři, tam se naučíš plavat. Tak opravdu to tak je. Čím má ta kapalina vyšší hustotu, tím více nás nadnáší, tím vyšší je ta vztlaková síla. Tak pojďte ještě, zkusíme tady třetí situaci. Zkusme nějak odvodit, jak vůbec se ta vztlaková síla v té kapalině bere. Takže já zde mám takový jednoduchý hranolek, který já teď ponořím do té kapaliny. Budeme teď zkoumat, co se s tím hranolkem děje. Takže my víme, že v určité hloubce je hydrostatický tlak. Hydrostatický tlak závisí na hloubce, to znamená z levé strany v této hloubce působí takovýto hydrostatický tlak. Úplně stejně velký hydrostatický tlak působí z druhé strany, ze předu, ze zadu, pokud se mají o stejné hloubce. Pokud bychom šli kousek níž na tom tělese, tak samozřejmě jsme níž, tak ten hydrostatický tlak bude větší, ale zase ze všech stran působících na to těleso bude stejný. Takže hydrostatický tlak tady ze všech těch bočních stran bude stejný, se vzájemně jakoby kompenzovat. Jak to bude zhora? Tak jsme nejvýš, jsme v nejmenší hloubce, my si můžeme označit H1, tak ten hydrostatický tlak tady bude nejmenší z těch všech situací, které jsme zatím popsali. Dokonce jsme schopni říct, že je to H1 krát ρ kapaliny krát tíhová konstanta. Jak to bude z dolní části na dolní podstavu? No tak jsme nejníž v hloubce H2. Z dola je ten tlak největší. Takže když to teď zhrneme, tak tlak z dola na to těleso je větší než z hora.
ze všech stran z boku se nám vždy ten tlak kompenzuje, vyruší, nebo respektive účinek je nulový. Takže co z toho plyne? Zhora mě působí nějaká síla, malá, z dola větší, to znamená, že to těleso je vytlačováno směrem nahoru a to je právě ta naše nadlehčovací síla, kterou my si za chvilinku pojmenujeme jako vztlaková síla. Takže ještě jednou, díky hydrostatickému tlaku, že narůstá s hloubkou, tak v čím větší hloubce jsme, tím je větší hydrostatický tlak, to znamená z dola působí větší než z hora a tím pádem je to těleso vytlačováno směrem vzhůru. Tak můžeme si tady tu vztlakovou sílu nějakým způsobem označit a my už jsme si uvedli, na čem závisí. Takže z toho pokusu s těmi balóny nám vysvětlo, že na objemu, takže vztlaková síla nám závisí na objemu, ale jenom té ponořené části toho tělesa, jsme jenom to, co je v té kapalině, na hustotě kapaliny, to jsme porovnávali tu mořskou vodu a vodu v bazéně, sladkovodní, to znamená hustota kapaliny. No a tíhová konstanta, jsme v tíhovém poli, říkali jsme, je zde tíha toho tělesa, tíha kapaliny, takže ta konstanta je zde z toho důvodu. Takže vztlakovou sílu vypočítáme ze vztahu, objem ponořené části tělesa, hustota kapaliny, tíhová konstanta. Tak, kde všude se setkáme se vztlakovou silou? No, u plavání, u lodí, ponorek, letadel, ptáků. Vidíte, není to jenom u kapaliny, to vůbec u tekutin. To znamená, tady jsme ve vodě, ale tady už jsme ve vzduchu. Tak, pojďme ještě trošku prozkoumat tady ten vzorec a možná zjistím nějaký zajímavý závěr. Tak, když se na ten vzorec podíváme V, R, K, G, tak V krát rho K, V rho je přece hmotnost. Ale je tady rho kapaliny, tak je to hmotnost kapaliny. Stejného objemu, jak je ta ponořená část tělesa. Takže my teď za V krát rho K můžeme dosadit MK. Takže dostáváme, že vztlaková síla je tedy MK krát G, to G. No ale M krát G je, už známe z dřívečka, přece tíhová síla. Takže my teď zjišťujeme, já to dám do rámečku, že vztlaková síla působící na to těleso je rovna tíhové síle, ale máme tady to K, to znamená kapaliny. Tak a to je podstata Archimedova zákona, to je právě to, na co on přišel, když byl v těch lázních. Pojďme si to ukázat v podobě jakéhosi videa. Takže tady máme Archimeda, který v okamžiku, kdy usedl do nějaké té vany, tak zjistil, že vyteklo tolik vody a teď to vidíte, kolik je objem té jeho ponořené části těla. Tak ještě jednou. Takže vyteklo tolik vody, kolik by se vlezlo do té ponořené části těla. Tak a můžeme sformulovat tedy Archimedův zákon, to znamená, pokud těleso ponoříme do kapaliny, tak je nadlehčováno vztlakovou silou, která se rovná tíze tekutiny stejného objemu, jako je ponořená část tělesa. Tak, teď to teda zkusíme odvodit. Takže já si tady ponořím těleso do kapaliny, po tu čárkonu čáru je ponořeno to těleso. Tak, to je nadlehčováno vztlakovou silou. Ta vztlaková síla je rovna tíze kapaliny, to znamená, toto je objem kapaliny, který by vlezl, odpovídal tady objemu toho tělesa. A to je ta tíhová síla, ta tíha kapaliny. Takže vztlaková síla působící na těleso ponořené do kapaliny je rovná tíze kapaliny stejného objemu, jak je ponořená část. To znamená, když bych si vzal tolik vody, kolik by vlezlo do té ponořené části a určil její tíhu, tak takovou silou je to těleso nadlehčováno. Tak, ukážeme si to tady na takovémto příkladu. Takže já zde mám nádobu, mám zde siloměr, který mi ukazuje 4 N a mám na něm zavěšené nějaké těleso. Já teď to těleso ponořím do té nádoby. Tak, pokud ho ponořím, tak všimněte si, siloměr ukazuje 1 N. Co to znamená? Když původně byly 4 N a teď 1 N, tak znamená, že musí být
nadlehčován silou 3 newtony. To znamená, to těleso ponořené do kapaliny musí být nadlehčováno silou 3 newtony. Podívejte se, ale v okamžiku, kdy jsem ponořil to těleso, tak mi přetekla část vody tady do té sklenice a tíha je 3 newtony. To znamená, tíha kapaliny stejného objemu, jako je ponořená část toho tělesa, takže tíha kapaliny, to je objem, to je ta kapalina a její tíha stejného objemu, jak je ponořená část, rovná 3 newtony, 3 newtony. Takže vidíte, tady ta vztlaková síla působící na těleso je rovna tíhové síle té kapaliny, stejného objemu, která odpovídá té ponořené části tělesa. Toto je ten Archimedův zákon. Tak, můžeme si tady dát jeden příklad. Dovedli byste říct, v které nádobě je voda a v které glycerol? Já jsem vám tady trošku napověděl, uvedl jsem hustoty těch dvou kapalin a ještě tady teď hodím do obou dvou stejné těleso ze stejného materiálu, stejných rozměrů a oni zůstanou v této podobě. Tak, jestli jste schopni říct, kde je voda a kde je glycerol? Tak, výborně. Pokud uvažujete o hustotě, tak říkáte, že čím bude větší hustota, tím víc bude nadlehčováno to dané těleso, takže tím musí být víc nadlehčováno, vytlačováno z té vody. Takže pro glycerol by měl být asi ten obrázek tady vpravo a pro vodu by měl být tady vlevo. Tak podíváme se, jestli to tak je. Ano, je to tak, tak jak jsme odvodili. Takže ještě jenom jednou, čím je větší hustota tekutiny, samozřejmě voda, kapalina nebo plyn, tak tím víc nadnáší. Tak, mám tady ještě jeden takový motivační příklad. Máme zde rybářskou loď a teď začne lovit ryby a v okamžiku, kdy začne přibývat množství ryb na té lodi, tak ta loď se začne víc a víc ponářet. Tak a my se ptáme, proč se ta loď nepotopí? Tak, můžeme si to vysvětlit na následující situaci. Takže pokud ta loď bude prázdná, takže těžiště té loďi bychom mohli říct, dejme tomu, že je zde, tak ta loď má nějakou hmotnost a její tíhová síla směřuje s výsledou. Tím, že je ponořena částečně v té vodě, tak zde působí vztlaková síla. Vztlaková síla a tíhová síla jsou v rovnováze. Ta vztlaková síla má jiné působiště, má v těžišti té ponořené části, ale pro jednoduchost to necháme v této podobě. V okamžiku, kdy, to znamená ještě to jenom připomenout, má malá tíhová síla, malá vztlaková síla a taky malý ponor té lodi. V okamžiku, kdy tu loď naložíme, tak máme podstatně větší tíhovou sílu, tím pádem i vztlakovou, protože ta loď se více ponořila. Větší část je ponořena v té vodě. Opět jsou v rovnováze, respektive mají stejnou velikost. Tíhová síla působí směrem vlastně na tu vodu, když to vztlaková síla působí na tu loď. To znamená, ještě jednou, ty síly mají stejnou velikost, ale opačný směr. Jedna působí na vodu, druhá působí na tu loď. Takže velká tíhová, velký ponor, velký vztlak. No a je to právě díky tomu, že ty lodi jsou sestaveny tak, aby měli ten velký vztlak, to znamená, aby měli velkou část objemu, která se může ponořit. Tak ukážu vám to tady na příkladu takovéhoto tankeru. Tak takový tanker, který převáží ropu, může mít délku až třeba 450 metrů, což je obrovská, skoro půl kilometru. A ponor je 24 metrů, což je 8-patrový dům. Až tak hluboko se může ta loď ponořit. No a samozřejmě ten objem teď, který tady my máme, to je obrovský objem a to ten způsobuje obrovský vztlak a obrovskou vztlakovou sílu. Tady máte jenom ukázku té lodi obdobné, toto je nějaká loď spíš vojenská, bitevní. Jenom podívejte se, jak jsou velké osoby. Tady máte
kam až tady je stupnice, na které se může ta loď potopit, to znamená až pod sud. A podívejte se, že ten člověk tady pro tuto loď vleze určitě třikrát. Takže tady je třeba 6 metrů, jo, 6 a 2, 10 metrů může být ponořena ta loď ve vodě. Tak, no a pak samozřejmě, když je velký vztlak, tak ta loď uveze obrovský náklad. A tady vidíte, že vytlačí 647 955 tun vody. To by odpovídalo několika stovek plaveckých bazénů. Tak si představte jeden plavecký bazén a třeba 600 takových bazénů se vytlačí. Tak, dáme ještě nějaké dva příklady. Aha. Takže jaká vztlaková síla působí na míč objemu 6 litrů, který je zcela ponořen ve vodě? Tak nakreslíme si situaci, máme tedy nádobu s vodou a míč ponoříme do té nádoby. Takže objem je 6 litrů, zajímá nás vždy ale ponořené části, ten míč je celý, takže celý objem je 6 litrů. Musíme převést na metry krychlové, to znamená 6 litrů to jsou decimetry krychlové, o 3 místa je 6000 metrů krychlového. Tak hustota jsme ve vodě, tak hustota vody je 1000 kg na metr krychlový a tíhová konstanta je 10 N na kilogram. Máme vypočítat velikost vztlakové síly. Tak vztlaková síla i velikost se vypočítá V krát ρ krát G, kde V je objem ponořené části tělesa. Rho je hustota kapaliny a G je konstanta. Takže pokud dosadíme, tak zjistíme, že ten míč je nadlehčován silou 10 N. Tak, což by byla i odpověď. A teď se tady dívám, že tady mám špatně, že ne 10, ale 60. Takže tady by mělo být 6, 60 N. Tak. Vztlaková síla má směr nahoru z kapaliny. Tak, druhý příklad. Objem části lodi, která je pod mořskou hladinou, je 20 000 metrů krychlových. Jak velká je vztlaková síla, která na ní působí? Tak 20 000 metrů krychlových, to není až tak velký. My jsme měli tam 647 tisíc tun, 647 tisíc metrů krychlových. Takže toto je relativně malá loďka proti tomu tankeru. Tak, tady máme ukázku té lodi. Opět tady vidíte stupnici, která říká, kam až se může ta loď ponořit a jak velký náklad může vést. Takže objem ponořené části 20 000 metrů krychlových, hustota, jsme v mořské vodě, ta má vyšší hustotu než sladkovodní, 1020 kg na metr krychlový, konstanta G je stejná, vztlakovou silu máme vypočítat. Takže opravdu, opět, když dosadíme, tak dostáváme výsledek, že je to 204 MN. Newtony na kilonewtonu, 3 místa a o další 3 místa jsou mega násobné jednotky. Takže odpověď by byla, že na loď působí vztlaková síla 204 MN. Tak, poslední příklad. Určitě velikost vztlakové síly, kterou působí líh na lžičku objemu 0,5 cm krychlového. Hustota lihu je 790 kg na metr krychlový. Takže máme lžičku umístěnou v lihu. Takže objem ponořené části, této části už se to netýká. Týká se to jenom té ponořené části. Takže objem V je pouze ta ponořená část. Opět musíme převést na metry krychlové. Tak hustota lihu tu máme zadánu. A vztlakovou silu máme vypočítat, její velikost. Tak opět dosadíme, takže objem ponořené části, hustota kapaliny, do které těleso ponáříme a konstanta G. Tak pokud dosadíme, tak dostáváme výsledek, že je to 395 100 tisícin newtonů. Takže opravdu ta síla je velice malá, protože je malý objem a je malá hustota. Tak, mám tady ještě jednu takovou zajímavost. Poznali byste, co je na obrázku? Určitě byste poznali, že to je asi nějaký kráter na našem přirozeném satelitu, což je Měsíc. Ale toto je specifický kráter. Je to kráter pojmenovaný po Archimedovi.
To znamená kráter Archimedes na měsíci. Tak, můžeme shrnout, to znamená těleso ponořené do tekutiny, znamená kapalina nebo plyn, je nadlehčováno vztlakovou silou, která se rovná tíze tekutiny stejného objemu, jako je ponořená část tělesa. Takže pokud těleso ponoříme do kapaliny nebo tekutiny, tak je nadlehčováno vztlakovou silou, která se vypočítá jako objem ponořené části toho tělesa krát hustota kapaliny krát tíhová konstanta. Jinými slovy, to, co jsem vyznačil, tolik vody se vytlačí ven, a když určím její tíhu, tak dostávám velikost vztlakové síly. Takže to je právě ta rovnost. Vztlaková síla působící na těleso je rovná tíze toho tělesa z té kapaliny, no, odpovídající té ponořené části toho původního tělesa. Tak a užití veškeré plavání, lodě, ponorky, letadla, ale i samozřejmě ptáci. A jsme nejenom teda v kapalinách, ale i ve plynech. No a my se můžeme vrátit teď teda k tomu vysvětlení toho Archimeda, jestli vůbec na něco přišel. Tak on na to přišel a udělal velice jednoduchý pokus. Zavěsil na rovnoramenné váhy, na jednu stranu zavěsil tu korunu, na druhou stranu zavěsil množství zlata, kolik dal ten krán Hieron II. Tomu zlatníkovi. No a ponořil tady ty rovnoramenné váhy do vody. V okamžiku, kdyby bylo stejné množství zlata, kdyby byla ta koruna pouze ze zlata, tak objem by byl stejný obou dvou těles a tím pádem by zůstaly v rovnováze ty váhy. Ale protože to zlato šlo níž než koruna, tak Archimedes mohl konstatovat, že ten zlatník zřejmě použil měď, která má více jak dvakrát menší hustotu, tím pádem objem bude stejný, ale hustota je menší a tím pádem vytlačí míň vody. Takže velice jednoduchým zdůvodněním na základě Archimedova zákona jsme schopni takto určit, třeba zda dvě tělesa mají obsahují stejné množství dané látky. Tak, to už by bylo vše. Tady máte ještě odkaz na další videa, která se zabývají problematikou matematiky a fyziky. Já se s vámi rozloučím a těším se na další hodinu fyziky online. Naschledanou.